Westernové závody v areálu Hostince ve dvoře v Rajnochovicích se pořádají již několik dekád. Westernové závody pořádáme již od 90. let, myslím, že první ročník byl v roce 95. Od té doby tradičně pořádáme závody. Historicky jsme pořádali jenom rychlostní disciplíny. Poslední dva roky jsme zařadili do startovní listiny také dobytkařské disciplíny. Vše je spojeno se vzpomínkovou soutěží Mizera Cup. To je vlastně jméno Jary Mizery, který byl náš kovář a už tady mezi námi není, takže na jeho počest se jede Mizera Cup, což jsou dobytkářské disciplíny. V letošním roce si organizátoři pochvalují účast, která se vyšplhala k 50 soutěžícím, včetně mezinárodní účasti ze Slovenska. Jsem moc rád, že přijel velký počet závodníků a že dobytkářské disciplíny jsou atraktivní pro diváky, nicméně i také ty rychlostní. Tyhle ty disciplíny jsou atraktivní a lidé se na ně rádi dívají, je u toho sranda. Teď se zase do toho vracíme, protože jsem byla na mateřské, tak 3 roky jsme nezávodili a teď zase začínáme tady ten závodíl. Ten už má 17 let, ten závodíl už předtím a to ten je mladý, ten je na závodech poprvé. Super, paráda. Jedu poprvé i můj kůň a užíváme si to maximálně. Kamarád Petr Důla tak mě pozval, jestli nechci se přijít podívat a i se vrátit do starých časů, tak jsem řekla, že chci. Takže já mám nostalgii. No dobré, veľa jasou, takže super, těšíme se. Vše bylo rozděleno do časových úseků. První šel trial roading, to je vlastně imitácia naloženia kravy plus 2 koně do vozíku. Dva jazdci vlastně musí odparkovat koně na presnom mieste a utekať do kruhu, čo je imitácia, akože nasadnú do auta a odchádzajú preč. Každá disciplína má svá specifika. Open arena sorting. Traja jazdci oddelujú dobytok v poradí. Rozhodca určí číslo od 1 do 10, je tam 10 teliat, ktoré sú očíslované. A keď sa začne treba s sedmičkou, tak sa ide 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je na to 1,5 minútový limit. Za 1,5 minúty, kto oddelí viac teliat, tak vyhráva. V prípade zhodného počtu teliat rozhoduje čas, v akom čase súčte časov v obidvoch kolách, to tí jazdci zvládnu. Budú teraz dve rýchlostné disciplíny, barrel race, to je vlastne beh okolo 3 sudov. Je tam vlastne stanovená trať, ako to majú obísť tie sudy. A samozrejme najrychlejší čas vyhráva. A potom je tam ešte pole bending, beh okolo 6 tyčí, vlastne musí ich človek dozadu, potom s tým koňom potom musí vlastně slalom pomezi tyče, slalom naspäť a zase rovno do cíla. K dispozici je vždy výborné občerstvení z domácího chovu. Máme hamburgery z vlastního hovězího masa, vepřovou kýtu, klobásky a potom v Hostinci tradiční české jídla, opět z našeho hovězího bio masa v bio kvalitě, z plemene Aberdeen Angus, především guláš, svíčková. Závody byly spojeny s velkým horkem a tak závodníci i koně dodržovali pitný režim. Akce byla podpořena sponzory. Děkujeme všem sponzorům, kteří nás podpořili, protože je to náročné a bez nich by to opravdu nešlo. Takže opravdu děkuji všem sponzorům. V rámci areálu se organizuje mnoho aktivit. Tábory pro s výukou jízdy na koni pro začátečníky i pokročilé. Přes rok poté o víkendech vozíme turisty tady po okolí, po přírodě a děláme víkendové pobyty, taktéž pro děti s koňmi. Organizátoři vše dělají srdcem a jde to vidět na každém kroku. Máme rádi Westernový sport a baví nás to. Jezdíme na závody do okolí a tradičně pořádáme i u nás. Baví nás to, žijeme tím a děláme to pro zábavu. Super, jsou moc šikovní, protože věřím, že to je hodně náročné takhle zorganizovat všechno a jako klobouk dolů. Všecko je super, atmosféra bomba. A organizace perfektní. Perfektní, nejsme tady poprvé, jezdíme tady, když na vítězství asi nemáme, ale jezdíme takovou akci podpořit, protože málo kdo se vůbec do toho pustí a je kolem toho strašně moc starostí a takových věcí. Taky nějaké akce děláme, takže to známe a dobrá banda lidí, počasí vyšlo, vidíte sami, že to je super. Z Rajnochovic, Markéta Plačková.